No, Jitko, já bych ho dobrý pohled. Tady mám psa. Takhle jdu. Tady udělám malou otočku a takhle se ho postavím. Jo, je to asi tak o 5 kroků kratší. Čím ten pohyb je plynulejší a takhle jednodušší, tím to vypadá líp. Musím se to ještě jednou. Tady si takhle obtáhneme psa. Jo? Super! Výborně! Velký.